Vážení televizní diváci, vítám vás u dalšího vydání Kobeřických minut. Již třetí týden probíhá stěhování knihovny do nových prostor obecního domu. Čtenáři si budou moci začátkem září opět zapůjčit literaturu v zavedené dny, a to v pondělí, úterý a čtvrtek. Stěhování probíhá ve třech etapách. Nejprve bylo nutné zabalit celý fond přibližně ze 17 000 svazky do 700 balíků, které pomáhaly balit obětavé kolegyně v důchodu. Ty se pečlivě označily tak, aby se v nich snadno orientovalo na novém místě. Průběžně se vyřadily knihy, které se již dlouhou dobu nepůjčily nebo byly značně poškozené. Dobalily se časopisy a zbývající zařízení se připravilo k přepravě odbornou firmou. Místní stolaři před velkým stěhováním odinstalovali a na novém místě ukotvili novější regály z dětského oddělení. V průběhu druhého týdne se přestěhovaly všechny knihy, zbývající nábytek a pomalu se začaly vřazovat knihy do regálu. V poslední fázi se umístily doplňky a doladil se interiér knihovny. Nakonec se celá knihovna uklidila a vše se připravilo na slavnostní otevření. Starosta obce a zaměstnanci knihovny touto cestou zvou všechny občany na slavnostní zahájení provozu, které se uskuteční v pondělí 2. září ve 14 hodin. Poté si již čtenáři mohou začít opět půjčovat knihy a časopisy, tak jak byli zvyklí. Po letní pauze započala fotbalová školička Sokolčata svou druhou sezónu. Fotbalovou školičku tuto sezónu navštěvují děti ročníku narození 2013 a mladší. Na prvních tréninzích jsme přivítali nové přírůstky, děti předškolního věku. Jsme velmi rádi, že se naše rodina pomalu rozrůstá. Na tréninzích jsou Sokolčata rozdělená do dvou skupin. Děti narozené v roce 2013 a děti mladší. Trénink mladších dětí je zaměřen na všeobecné pohybové aktivity a na první kontakt s míčem, vše hravou formou. V sobotu 17. srpna 2019 se uskutečnil první domácí přípravný zápas nové sezóny mezi naší fotbalovou školičkou Sokolčata a týmem FK Krnov. Zápas se hrál na dvou hřištích najednou za průběžného hokejového střídání. Počet hráčů 3-3 po 12 minutách na malé branky tak, aby si všichni zahráli. Na závěr zápasu si děti kopli penaltu a na památku se vyfotili. Další přípravný domácí zápas se uskutečnil dne 24. srpna 2019 proti týmu ŠSK Bílovec ročníku narození 2012. I když se Sokolčata střetli se staršími hráči, nehráli druhé housle a i nováčci ročníku narození 2014 a 2015 udělali neuvěřitelný pokrok a je poznat, jak se zlepšují trénink od tréninku. Na závěr je nutno podotknout, že u této věkové kategorie je výsledek nepodstatný, branky ani výsledky se nepočítají, dlouhodobým cílem je získání základních pohybových a fotbalových dovedností. Fotbalová školička Sokolčata ráda přivítá do svých řad další Sokolčata, ročníku narození 2014 a mladší.
Tréninky jsou úterky a pátky od 16.30 v areálu tělovýchovné jednoty Sokol Kobeřice. Není to jen o fotbale, ale i o přátelství, pohybu a zábavě. Zástupci obce Kobeřice navštěvují pravidelně Kobeřice v Polsku, kde se i letos zúčastnili oslav dožínek. Již od roku 2010 jsou Kobeřice partnerskou obcí s gminou Kobeřice v Polsku. Gmina Kobeřice se nachází cirka 180 km od naší obce v okrese Wrocław. Letos jsme se opět zúčastnili oslav místních dožinek, tradiční oslavy sklízně na konci žní. Velkolepé oslavy mají v Kobeřici dlouhou tradici a trvají celý víkend. V neděli započala oslava dožinek v místním kostele, kde se konala slavnostní mše svatá. Následně se všichni vydali průvodem na stadion, kde pokračovali oslavy. Odpolední oslavy na stadionu zahájili členové spolku lidového tance Staropolanie. Všechny svým proslovem a úvodním slovem přivítal vůd gminy pan Richard Pacholík a také starosta naší obce inženýr Lukáš Kubný. Tradici oslavy dožinek je kreativní tvorba a následně předání dožinkových věnců Vojtovi gminy. My jsme letos opět přivezli tradiční koláče, po kterých se ve stánku jen zaprášilo. Každoročně navštěvuje také dožinky kulturní skupina naší obce. Letos přijela vystoupit na oslavu dožinek kobeřická hudební rocková skupina Czech Fly. Během oslav nechybí také spousta stánků s nejrůznějším občerstvením, kreativními workshopy, soutěžemi a spousta zábavy pro děti. Během letních měsíců dochází k přemnožení řas a synic v rybnících. K čištění a zbavení těchto přemnožených řas došlo také v rybníce v centrálním parku. Díky teplému a slunečnému počasí se voda v rybnících zabarvuje do zelena. Na vině jsou mimo jiné řasy. Tomuto jevu se nevyhnul ani velký rybník v centrálním parku. Léto je hlavní sezónou pro růst dlouhé zelené řasy a synic. A i přesto, že řasa je běžnou součástí biotopu v přírodní vodě, její přemnožení způsobí postupnou zkázu. Každá řasa potřebuje pro svůj život důležitý kyslík. Pokud je však řasa přemnožená, bere kyslík i ostatnímu životu, který se ve vodě nachází.
Zamezuje přísun slunečních paprsků ostatním vodním rostlinám, voda zapáchá a vypadá značně nevzhledně. Proto se za pomocí speciální techniky čistil rybník v Kobeřickém parku. Dne 24. srpna oslavil své životní jubileum 90 let náš spoluobčan, pan Ludvík Václavík z ulice Vrbové. Ke gratulaci se připojili také zástupci obce. A toto již byla poslední zpráva tohoto vydání. Za celý kolektiv vám děkuji za pozornost a těším se opět příště.